Hendriku, synu, je čas stávat. Jo, tati, už stávám. Jdu ti pro vodu. Já zatím připravím něco k snídani. Dobře. Receptu. Jo a přidej trošku. Ned má přijet k Letus, tak ještě musíme všechno připravit. Co mě zajímá, co přiveze tentokrát. Brejitro? Brejitro. Hezký den přeji. To je zvláštní. No to je dost, že jdeš. Polož to tamhle a sedni si. Jo. Dobrou chuť. Taky. Po snídaní musíme doplnit ještě trochu dřevěného uhlí. Musíme doplnit tu třetí bednu. Jo, dobře. Děje se něco? Ne, jenom na druhé straně řeky jsem viděl někoho, kdo není z vesnice. Občas tady chodí nějací tuváci, z toho se nic nedělej. No, to tak dobře. No tak, jestli už máš snědeno, tak se dáme rovnou do práce, ne? Pojď. Jo, už jdu. Tak. Tohle bylo poslední. Teď už stačí jen počkat a potom vodu skladit. Tak to jsem rád, že už to mám odnošený. Doufám, že Kletus přiveze něco zajímavého. No, pro tebe ještě práce nekončí, Hendriku. Ještě budeš muset skočit pro vodu na schlazení těch uhlíků. Dobře, hned jsem tu. Jo a Hendriku? Ano, otče? Mám tě rád, synu. Jo, teď. Já tebe taky, teti. Už se stmívá. Co to? Daj. Co se to děje? Co se to... Pomoc! Pomozte! Sakra. Sakra. Co se to sakra děje? Thank you.
Tati! Tati! Tati. Tati, co se to děje? Já jsem myslel, že... Že... Jdeme. Utíkej. Tati, co se to děje? Co to má být? Proč nic neříkáš? Proč jsi tak ticho? Teď musíš být silný. Nedokázal jsem zachránit tvou matku. Stejnou chybu už neudělám. Nevycházej. Co? Ať se bude dít cokoliv. Co chceš? Tati, kam jdeš? Tati... Neodcházej, prosím. Otče! Mám tě rád, synu. Potřebuješ pomoc? Kde to jsem? Ha? Já vás lidi nechápu. Držíte tu nejsilnější věc. Schránku, která vás drží ve světě, co vytvořil samotný Bůh. Ale stejně ji ztratíte tak strašně jednoduše bez toho, abyste bojovali. Třeba ty chlapče. Nabyla tě troška ohně? Ani tě nenapadlo bojovat o svůj život. A vy jste smrt? Smrt? Ne. Ty ještě nejsi mrtvý. Aspoň prozatím. Víš, chtěl jsem zachránit tvého otce, ale... Bohužel vykrvácel předtím, než jsem se k němu stihl dostat. Zatím ty jsi přesně to, co potřebuju. Balanc mezi životem a smrtí. Přesně na okraji, abych mohl vstoupit do tvé mysli. Do mé mysli? O čem to mluvíte a kde to teda jsem? Co je s mým otcem? Ne tak rychle, chlapče. Chystám se ti dát nabídku, která se neodmítá. Když jsem cítil, jak tvá vesnice hoří, a čekal jsem, až si někoho budu moci koupit, tak jsem pozoroval něco jiného. Něco, co tvým lidem už dlouhou dobu chybělo. Pravý, nefalšovaný hněv. Slyšel jsi svého vlastního otce umírat,
že ano. Přesun se k té nabídce. Nedělejme, že jsi nevinátko. Oba dva víme, co hledáš. A souvisí to s tím, co hledám já. Myslíš pomstu? Pojďme obejít všechny tyhle ty rozhovory, přece nemáme moc času. Pořád umíráš. Nehodlám tě takhle držet moc dlouho, takže si rozmysli svoji odpověď. Vrátím tě do světa živých. Budeš mít šanci se pomstit za svého otce. Možná i za svoji matku. A k tomu dostaneš i něco navíc. Ukážu ti, co tvá lidská schránka doopravdy dokáže. Ukážu ti, k čemu byla dělaná a co už dlouho nevyužíváte. Ukážu ti tvou pravou sílu, která bude držena jen tvým hněvem a vztekem. Za to, co udělali mému otci. Chci, aby trpěli. Říkám ano. Výborně. Začínáš se mi líbit. Dobře, stačí odpovědět na tuhle jednoduchou otázku. Co všechno jsi schopný udělat? Všechno.